Václav Mareš, poslední ředitel Československého civilního letiště v Užhorodu, zmínil, že zvláště 7. května 1945 se orzínské letiště bojovalo velmi tvrdě. Po půlnoci dělostřelecká i kulometná palba přestala a Vlasovci se stáhli z letiště. Byl to nejkrutější den převratu na letišti. Vlasovci byli ráno posíleni třemi pancéři, které umístili na Karlovarskou silnici a ostřelovali kasárna, letiště a pomologický ústav. Německé baterie byly rozmístěny na návrší v Šárce u Kopaniny a Kněževse a palbu opětovali. Toho dne byly částečně poškozeny objekty letiště a transformační stanice u Hostivic úplně rozbita. Během těchto celodenních bojů Němci stále odváželi materiál z letiště, ženy a civilní zaměstnance německé národnosti. Letadla, zvlášť turbinová, po celý den napadala útočné Vlasovce. Zbylá auta se postupně seřazovala u hlavního krytu v kolony, jejichž část opustila k večeru letiště směr na Žatec. Po evakuaci letiště měly krycí jednotky, které byly ve stálem boji s Vlasovci, vyhodit letištní objekty do vzduchu. Zdá se však, že toto rozhodnutí bylo většinou velících důstojníků letiště zamítnuto, neboť k destrukcím budov nedošlo. Pouze velká kulna firmy Konsorcium v severozápadní části letiště byla po evakuaci zapálena, pak sklad třeskavin a materiálu u Kopaniny a na letišti byly zapáleny mezi objekty dva veliké ohně s různým materiálem. Též továrna firmy Zadák v Hostivicích u letiště byla již kolem poledne zapálena, pravděpodobně střelbou. Ráno 7. května 1945 vydal velitel zbraní SS v protektorátu hrabě von Pickler-Burghaus rozkaz, v němž se mimo jiné píše: žádám ve smyslu polním maršálem nařízených nejbrutálnějších prostředků okamžité letecké útoky zápalnými bombami na ulice Na Příkopě a na Václavské náměstí. Tam centrum povstání. Letecké operace proti pražskému povstání Němci zahájili od časných ranních hodin. Již po 5:30 ráno hlásilo povstalecké velení, že protiletadlové dělostřelectvo, patrně ruské osobozřecké armády, se střelilo na Bílé hoře jedno německé letadlo. V 5:40 jiné československé velitelství vydalo zprávu, že Vlasovci jsou rozmístěni podél Karlovarské silnice a v prostoru Bílá hora Hostivice a připravují se k útoku na Ruzyni. 4 německá pozorovací letadla konají průzkum umístění Vlasovců a jsou jimi postřelována protiletadlovými kulomety. Jinak nic nového, psalo se v dalším bodu tohoto hlášení. Německým pilotem, jen zahynul, byl patrně unteroficír Pehlig z 2. perutě Kampfgeschwader 51. Osamělý proudový Messerschmitt měl útočit na tábor vojáků ruské osvobozenecké armády u Ořechu. Při útoku bylo zabito několik koní. Letadlo se zřítilo. Buď ho zasáhla palba z pozemních zbraní, nebo narazil při nabírání výšky po steči do telefonních drátů a stromů podél cesty do Chýnice. Pilot s letadlem havaroval v polích. Patrně se mu podařilo vylézt z kabiny, ale Vlasovovi vojáci ho ubili k smrti. Ranní nasazení proudových letadel potvrzuje ve vzpomínkách také Heinrich Häfner ze stejné jednotky. Za svítání 7. května 1945 připravili mechanici mé letadlo ke vzletu. Když jsem vlezl do pilotní kabiny a chtěl jsem zahřát motory, byli jsme pod kulometnou palbou. Vzlétli jsme okamžitě, jakmile motory dosáhly plného výkonu. Útočil jsem na nepřátelské vojsko jižně od letiště s bombami, raketami a kanóny. Let trval od 5 hodin 25 minut do 6 hodin 10 minut. Bomby a rakety účinkovaly skvěle a nepřítel ustoupil. Mechanici po přistání okamžitě připravili letadlo ke vzletu. Natankovali, zavěsili bomby a rakety, nabili kanóny. Policejní revír 27 hlásil v 8:40, že Němci odvádějí z Liboce dobytek a odváží mouku od pekařů. Předpokládalo se, že do ruzínských kasáren.
Toto hlášení zapadá do vzpomínek příslušníka SS Panzergrenadier un Ausbildungsbataillon 2 Wolfganga Foppersala. Ten zmiňoval, že se takto vybavili zásobami, aby měli z čeho stravovat příslušníky SS a rekonvalescenty, pokud by byla kasárna obklíčena. Kolem 9. hodiny raní se v Ruzini bojovalo o letiště a o kasárna. Povstalecké velení vydalo v 9 hodin 40 minut souhrnou zprávu o situaci. Vlasov postupuje na ruzinské letiště na široké frontě od Zličína až k Sobínu směrem na Hostivice. U Sobína zaujímá palebné postavení z 15 děly a v tomto okamžiku zahájil palbu na ruzinské letiště. Situace na ruzinském letišti. Důstojníci opustili na autech letiště směrem Sudety. Na ruzinském letišti je jeden oddíl flaku složený ze všech druhů zbraní. SS tam nejsou. A jakmile Vlasov zahájil palbu na letiště, opustí posádka letiště. Toto hlášení učinil voják, který za civilní oděv dal pušku se střelivem v Hostivicích. Přibližně o 2 hodiny později již Vlasovci pronikli do obory Hvězda a pěchota držela pozice na linii Bílá hora Hvězda. Silná koncentrace jednotek Rudé osvobozenecké armády byla v prostoru Mohyla. Dělostřelectvo měli na radosti ve Zličíně a ostřelovali letiště. Granáty z nich zasáhly nádraží, hangár a letištní plochu. K dalšímu bojovému vzletu z ruzinského letiště vzlétl Heinrich Hefner v 10 hodin 25 minut. Tentokrát jsme nebyli pod palbou. Snažil jsem se znovu odražit nepřítele. Schodil jsem bomby a odpálil rakety na jejich vozidla. Potom jsem otočil na přistání. Měl jsem vysunutý podvozek a klapky, když se z vysílačky ozvalo, že nepřátelské tanky jsou na východní straně letiště a ostřelují odstavená letadla. Spozoroval jsem je, když jsem se blížil k přistávací dráze. Změnil jsem kurz a snažil se zaútočit na jeden z nich. Munice mi ještě zbývala. Blížil jsem se k tanku a spatřil jsem, že jeho poklop otevřen. Munice přesně zasáhla cíl. Když jsem se otáčel, uviděl jsem, že je tank v plamenech. Ostatní opustili letiště východním směrem. Při náletu jsem dostal několik zásahů do křídel. Snažil jsem se zatáhnout podvozek a pronásledovat tanky. Podvozek ale bohužel nereagoval, neboť byl také několikrát zasažen. Protože bylo nemožné znovu vzlétnout z Ruzině, rozhodl jsem se přistát v Žatci. Řízení leteckého provozu ale již nepracovalo. Musel jsem letět podle letecké mapy 1,5 milionu. S takovým poškozením a nefunkčním podvozkem jsem letěl až do Žatce. Když jsem zakroužil nad městem na přistání, spozoroval jsem na nádraží vlak naložený tanky, o čem jsem podal hlášení okamžitě po přistání. Můj Messerschmitt Me-262, trupové znaky 9K plus OK, byl natolik prostřílen, že ho nebylo možné dát znovu do letuschopného stavu. Nadporučík Strothmann, poručík Battel a unteroficír Pěli z naší perutě vzlétli ráno. Měli chránit letiště Ruzině proti povstalcům a případně likvidovat barikády na silnici Praha-Žatec. Když jsme se vraceli zpět na letiště, pozoroval jsem pokus nadporučíka Strothmanna o přistání s jedním funkčním motorem. Jeho letadlo se zřítilo, když točil na přistání. Mohli jsme pouze vytáhnout jeho mrtvolu z vraku. Vzhledem k tomu, že letadlo nezačalo hořet, domníval jsem se, že havaroval kvůli nedostatku paliva. Také unteroficír Peeling se nevrátil z mise. Piloti z třetí skupiny Kampfgeschwadrjáh 6 říkali, že viděli, jak byl jeden proudový Messerschmitt sestřelen. O smrti unteroficíra Peelinga jsme se již zmínili. Velitel druhé perutě Kampfgeschwader 51, kapitán Rudolf Abrahamčík, líčil okolnosti smrti nadporučíka Strothmanna u žateckého letiště odlišně než Heinrich Hefner. Tvrdil, že po pádu letadla kolem 5. hodiny odpoledne vypukl požár, ale němečtí vojáci se nemohli k místu havárie dostat, neboť bylo v rukách českých povstalců. Československí povstalci v Praze hlásili, že kolem 12:30 bombardovala německá letadla Hanspauku a kolem 14:30 odpoledne němečtí letci odráželi postupující vojáky ruské osvobozenecké armády.
Další útoky německých letadel byly zaznamenány kolem 16:30 odpoledne mezi Starým Motolem a Ruziní. Němci napadali především Vlasovce, kteří útočili na letiště a ruzínská kasárna. V tomto prostoru se mělo také zřítit jedno německé letadlo. Turbíny ale útočily i v samotném centru Prahy, přesně podle rozkazu velitele zbraní SS v protektorátu hraběte Picklera von Burghaus. Podle četnické zprávy podané v 11 hodin 12 minut bombardovala německá letadla Poříčí. Podle pozdější zprávy pumy dopadly na Hybernská kasárna a v ulici na Poříčí těžce poškodili dům číslo popisné 5 a lehce domy číslo popisné 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14 a 16. Další nálet měl přispět k prolomení barikády u Bulhara. Hybernská kasárna hlásila dokonce 2 nálety, při nich zahynulo kolem 60 lidí a dalších 90 utrpělo zranění. Podle dobových zpráv se z většiny jednalo o internované Němce. Dobové válečné deníky pražského povstaleckého velitelství zmiňují, že kolem 2 hodiny odpoledne se nad Prahou nacházela 4 německá letadla. Jedno z nich schodilo pumy do sadu v blízkosti hlavního nádraží. Kolem 3 hodiny odpolední zavládl neklid přímo na pražském povstaleckém velitelství Bartoš v Bartolomějské ulici, neboť 2 německá letadla kroužila přímo nad ním a panovaly oprávněné obavy, že může dojít k bombardování. Přesto se toho velitelství nemohlo mnoho stát, neboť se nacházelo ve velmi dobře vybaveném protileteckém krytu. 5 německých letadel hlásili pozorovatelé kolem 15. hodiny 22. minuty. Letci nakonec svrhli 7 bomb v prostoru Můstek Uhelný trh. V 18 hodin 37 minut zaútočila letadla na prostor Václavského náměstí. Jedna puma zničila dům na nároží Václavského náměstí a tehdejší Weberovy třídy. Tento dům se částečně zřítil. Další puma poškodila střední trakt Národního muzea, přičemž prorazila první a druhé poschodí. V tomto případě se ale nejspíše nejednalo o německá proudová letadla z Ruzině, ale o stíhací bombardéry Focke-Wulf FV-190 z třetí skupiny Schlage-Schwader 77 z letiště v Hradci Králové. Ve 7:45 hlásilo československé vojenské velitelství. Dnes jsme pozorovali z Ruzině vzlétnout nejvíce 4 německá letadla současně. Včera to bylo ještě 10 i 15 letadel. Mezi 17. hodinou a 17:45 začala přestávat střelba na ruzinském letišti, kde bojují Vlasovci. Vraťme se ale k pozemní situaci kolem letiště krátce popolední. Kolem 10:30 hlásili četníci z Ruzině, že se Vlasovci stáhli na silnici Hostivice Bílá hora potom, co zlomili německý odpor v oboře Hvězda. Mělo se jednat přibližně o 80 vojáků s několika děly. Jednotky SS v té době znovu obsadili Ruzini a ze státního statku odvedli dobytek, což odpovídá předchozímu hlášení. Upřesňující zpráva uváděla v 1:30 odpoledne, že dopoledne ze statku Ruzinského vyvedli SS 31 krev a 19 prasat do svých kasáren. Stalo se tak při jejich ústupu. Boje o letiště trvaly, ale pozorovatelé hlásili, že jsou na letišti připravené nákladní vozy ve směru na Kněževec. Byly to první známky evakuace letiště. Spolu s tím se k evakuaci chystali také vojáci SS z ruzínských kasáren. Mělo se jednat o přibližně 600 mužů. Když opouštěli kasárna, prohlašovali, že se je chystají vyhodit do vzduchu. Povstalecké velení Vladimír podalo v 1:00 odpoledne hlášení, že se mu podařilo navázat spojení s velitelstvím polního praporu pěšího pluku 3 ruské osvobozenecké armády a že se dohodli na společném postupu proti ruzinským kasárnám a letišti. Znovu se potvrdila zpráva od 2 zběhů a 1 zajatce, že se jednotky SS chystají kasárna vyhodit do povětří při odchodu. Okamžitě o tom informovali velitele pěšího praporu ruské osvobozenecké armády. Zároveň hlásilo toto povstalecké velení, že se příslušníci SS stahují z ruzinských kasáren k ruzinskému letišti
a severním směrem na kladenskou silnici. Bývalý příslušník tohoto praporu SS Wolfgang Foppersal vzpomínal, že se mohlo jednat o přibližně 1000 mužů. Většina z nich byla zraněna nebo se zotavovala ze zranění. Velitel praporu SS Hauptsturmführer Jakob Ettinger dostal pozdě odpoledne 7. května 1945 od velitele letiště Ruzyně podplukovníka Hermana Helgebacka, nositele rytířského kříže s dubovými ratolestmi a meči, rozkaz, aby opustil se svými muži ruzyňská kasárna a letiště Ruzyně a snažil se dostat do západních Čech k Američanům. Velitel praporu rozkázal, že se bude ustupovat směrem na Louny. Původně na mě měli čekat u ruzyňského letiště připravené autobusy, které by je dopravili do západních Čech, ale ve smluvenou hodinu na ně nikdo nečekal. Rozhodli se proto ustupovat s pomocí vlastních sil. Na začátku a na konci kolony jeli polopásy s protiletadlovými kanóny, uprostřed byla motorová vozidla i koňské povozy, především se zraněnými. Rychlost kolony byla proto velmi nízká. Ústup zpomalovali také neustále potyčky s českými povstalci. K večeru 7. května 1945 se koloně podařilo se dostat do Zlonic, kde chtěli přenocovat. Cestu si museli příslušníci SS přes jednotlivé vesnice probojovat, několikrát i s použitím protiletadlových kanónů. Kolem půlnoci 7. května 1945 se dozvěděli vojáci tohoto praporu, že nacistické Německo podepsalo kapitulaci. Po krátké poradě rozkázal velitel SS Hauptsturmführer Ettinger, aby se vojáci rozdělili na malé skupiny a snažili se probojovat do západních Čech Američanů. Pouze některým z nich se to povedlo. Většina z těchto příslušníků zbraní SS ale byla zajata v okolí Zlonic a byly uvězněny v nějaké stodole přímo ve vesnici. Většina z nich byla v květnových dnech roku 1945 popravena vojáky Rudé armády nebo českými gardisty. Patřil k nim například SS Obersturmführer Helmut Gerwig, jenž měl být ve Zlonicích popraven v noci ze 14. na 15. května 1945. Pouze asi 7 nebo 8 příslušníkům zbraní SS se podařilo ze Zlonic uprchnout. V skupině, v níž se nacházel například velitel praporu SS Hauptsturmführer Jakob Ettinger, jeho pobočník SS Untersturmführer Heinrich Liebmann a divizní lékař dr. Pusch, se podařilo dostat až do okolí Žatce, kde byla tato skupina 9. května 1945 zajata. Zadní voj této kolony tvořila rota o síle 120 mužů, která se skládala z ozdravených příslušníků zbraní SS pod velením SS Obersturmführera Karla Wagnera. Ti bránili ústupové trati proti jednotkám 3. pluku 1. divize Vlasovovy osvobozenecké armády. Co se stalo s velitelem zadního voje, není dodnes známo. SS Unterscharführer Sadlau líčil, jak byl ve skupině vedené SS Obersturmführerem Schuhem. Když jim došla munice, znehodnotili zbývající zbraně a začali také v noci se 7. na 8. května 1945 ustupovat. Asi 4 až 5 kilometrů za Ruzyní je zajali a odzbrojili čeští povstalci. Údajně 8. května 1945 je měl propustit československý plukovník a jim se podařilo dostat se až do prostoru Teplic, kde byli zajati Rudou armádou. Podobně jako příslušník SS Wolfgang Foppersal vzpomínal na vývoj situace na ruzyňském letišti odpoledne 7. května 1945 i Václav Mareš. Později odpoledne vyklidili Němci kasárna v Ruzyni, aby ušili obklíčení od Vlasovců a stáhli se směrem k Šárce. K večeru počato bylo dokončení evakuace letiště. Letadla včetně turbínových byla přelétávána na jiné letiště, schopná letadla, která již neměla posádky a nemohla být i přelétnuta, byla zničena zapálením nebo náležemi, mezi nimi též několik turbínových. Večer opustila letiště i zbývající autokolona a s ní i obsluha vysílací stanice. Na letišti zůstala bojující krycí jednotka. Většinou SS. Později, již za tmy, byly staženy i obsluhy od okolních děl. Kolem půlnoci opustili letiště i tyto zbývající německé jednotky a Vlasovci se stáhli na Ruzyň.
ponechavši obsazení letiště Ruzyně našemu personálu. Krátce po 16:00 odpoledne hlásil štábní kapitán zrzavý. Dnes ráno jsme se sešli z Vlasovce asi 3 kilometry před Zličínem a žádali je, aby rychle postupovali. Vlasovci se rozvinuli a útočili směrem Zličín a Motol. Nálet hloubkových německých letců, ztráty malé, 3 muniční vozy. Kolem 16:00 přijeli z ruzínského letiště němečtí parlamentáři, kteří žádali, aby byl vyslán parlamentář Vlasova na letiště v Ruzyni. Odjel nadporučíka Vlasova, člen Národního výboru Šťastný a štábní kapitán zrzavý. S velitelem letiště vyjednal zástupce Vlasova. Za prvé, klid zbraní s vojskem Vlasova. Za druhé, s českým vojskem chtějí také klid zbraní. Za třetí, velitel německého letiště oznámil, že podle úmluvy mezi Vlasovem a německým vojskem se má Vlasov stáhnout i na Budějovice, že jim má dát k dispozici bezpečný doprovod a budou vysláni němečtí parlamentáři ke generálovi Vlasovovi k dalšímu jednání ohledně příměří. Štábní kapitán zrzavý a Šťastný vrátili se pak a odevzdali písemné ujednání na hlavní velitelství. Velitelé první divize ruské osvobozenecké armády ovšem trvali podle hlášení z 16:50 na bezpodmínečné kapitulaci letiště Ruzyně. Krátce po 6:00 večer se dostali Vlasovci k železniční trati v Ruzyni, vedoucí do Kladna, a připravovali se k útoku na kasárna. Večer 7. května 1945 hodnotil výsledky leteckých operací velitel zbraní SS v protektorátu hrabě Pickler von Burghaus. Silný letecký nálet proti Václavskému náměstí příkopům znovu vyžádán. Rozptýlené letecké nasazení dnešního dne bylo neúčelné. Záleží na tom vyvolat paniku a využít tento způsob útoku. Přes optimistická hlášení boje o ruzyňské letiště pokračovaly ještě v noci. V 8:00 večer se podařilo na letiště obsadit pouze ubikace říšské pracovní služby. Vlasovci obcházeli letiště směrem od Horoměřic. Celou noc se navzájem ostřelovali Vlasovovy jednotky a německé jednotky na letišti. V 10:00 večer vojáci ruské osvobozenecké armády drželi pozice v prostoru Bílá hora Ruzyně. Ruzinští četníci hlásili v 23:45, že se Vlasovci začali stahovat. Předpokládali, že někam do prostoru Jeneč. Souviselo to s tím, že se velitelé ruské osvobozenecké armády dozvěděli, že Prahu neosvobodí Američané, jak předpokládali, a proto se snažili uprchnout k Američanům, aby se nestali zajatci Rudé armády. Vzhledem k tomu se ruzyňská kasárna a letiště opět dostali do rukou Němců. Ještě v 1:40 ráno 8. května 1945 hlásilo vojenské velitelství Bartoš, že Vlasovci ostřelují letiště a divizní nemocnici za Bulovkou. V 2:30 ráno bylo ruzyňské letiště a kasárna stále v rukou Němců. Policejní revír 27 hlásil, že naše jednotky dosáhly Dolní Liboce až po hotel Tuček, na levé straně bylo navázáno spojení s Břevnovem, na pravé straně zrakové spojení s Nebušicemi. Vojska Vlasova stojí před Ruzyní. Ruzyňské kasárny a letiště jsou v rukou Němců. Přibližné ztráty vlastní. 7 mrtvých, 14 těžce zraněných, 40 lehce zraněných. Ústup zbylých německých jednotek z letiště začal ve 2:00 ráno 8. května 1945. Ustupovali po ose Ruzyně, Kněževec, Tuchoměřice, Neratovice, Černý Újezd. Povstalecké velení hlásilo, že v této vesnici byla ztracena nit tohoto ústupu. V noci nebylo možno obsazení letiště provést, jelikož se čekaly destrukce objektů a nebylo možno za tmy něco podniknouti. Po 16:00 ráno bylo letiště obsazeno přítomnými zaměstnanci ředitelství letiště. Od hostivic v tutéž dobu přišli též kapitán partizánů Šťastný se 2 partizány. Kapitán Šťastný s inženýrem Venclem na to prohlásil, že letiště přejímá zatímně s přítomnými civilními zaměstnanci ve jménu Národního výboru.
Toto obsazení letiště oznámil inženýr Wenzel před 6. hodinou raní štábnímu kapitánovi Polmovi v Livoci, který byl velitelstvím letectva určen k provedení zajištění letiště v Ruzini a s kterým byl od soboty 5. května 1945 ve stálem telefonickém spojení. Tak byla příslušná velitelství informována o situaci na letišti. Asi v 7 hodin ráno dostavil se na letiště štábní kapitán Polma a převzal vojenské velení na letišti. V té době dostavila se též na letiště skupina asi 40 ozbrojených mužů civilistů, kterou organizoval štábní kapitán Polma jako strážní oddíl letiště. Jako jeho velitele určil četaře v záloze Václava Chmela z Kněžívky. Kolem 8. hodiny došla na letiště zpráva, že směrem od Šárky blíží se k letišti asi 300 ozbrojených SS-manů. Po této zprávě bylo vysláno auto o pomoc do Štefáníkových kasáren, odkud se vrátil kapitán Hora kolem 11. hodiny s pomocí 20 mužů na jednom nákladním autě pod velením poručíka. S kapitánem Horou přijel ze Štefáníkových kasáren podplukovník Klepš, kterému ve 12 hodin předal štábní kapitán Polma velení na letišti. Za pomoci jmenovaných důstojníků letectva bylo narychlo zorganizováno strážní oddíl, blízká letištní obrana pozemní, sanitní služba, stravování pro veškeré osazenstvo, telefonické spojení vnitřní i s městem, zajištění dodávky elektrického proudu a vody, zbrojní služba, nákladní a osobní doprava. Započato ihned s odklizováním překážek z letištní plochy a zřízena pozorovatelská služba na věži. S auty svážely se z obvodu letiště zbraně, střelivo, pohonné hmoty, které byly poschovávány v barelech na různých místech v polích u letiště. 8. května, zvlášť v ranních hodinách, panoval ovšem chaotický stav, který byl zapříčiněn malým počtem pomocných sil při veliké rozloze letiště a množstvím materiálu, jehož zajištění nemohlo být dobře se silami, které byly k dispozici, provedeno. Tento nepříznivý stav byl ještě zvýšen klamnou zprávou, jak již zhora uvedeno, že oddíl SS-manů táhne na letiště. Pečlivě zaznamenal události na ruzinském letišti ráno 8. května 1945 poslední československý ředitel civilního letiště Užhorod Václav Mareš. Části pozemní obsluhy německého letiště se podařilo uniknout během noci a dostat se do Žatce. Na tyto události vzpomíná Heinrich Hefner z druhé perutě Kampfgeschwader 51. V noci ze 7. na 8. května jsme byli v Žatci velmi zaměstnáni. Dozvěděli jsme se, že německé jednotky v severním Německu podepsaly příměří s Brity. Příměří s Američany mělo být podepsáno brzy. Všechna neletoschopná letadla a letadla bez paliva byla zničena, aby nepadla do rukou Sovětů. Někteří naši mechanici si také probojovali cestu do Žatce během noci. Spolu s nimi bylo i několik pomocnic letecké hlásné služby. Konečné obsazení ruzinských kasáren hlásila vozovna elektrických podniků hlavního města Prahy ve Vokovicích 7 hodin 50 minut. Němci stále ještě ale drželi výšiny v Šárce a odtud děli ostřelovali kladenskou silnici a okolí. Kryli tím ústup vlastních jednotek z Prahy. 3. granátnický prapor 3. pluku 1. divize ruské osvobozenecké armády, který bojoval o letiště v Ruzini, se mezitím stáhl do Třebonic. Jednalo se o štáb a přibližně 600 vojáků. Část z nich byla motorizovaných. Hlášení bylo podáno v 7 hodin 14 minut. Jedno z posledních hlášení o boji o ruzinské letiště pochází z 8 hodin 43 minut 8. května 1945. Potvrzuje, že letiště dobyli Vlasovci. Obsadili také kasárna v Ruzini až na jeden objekt, který ráno 8. května stále ještě bránili jednotky zbraní SS. Vlasovci od rána ustupovali směrem k Berounu, aby se vyhnuli zajetí Rudou armádou. Během odpoledne 8. května 1945 se začala situace na ruzinském letišti pomalu uklidňovat.
Mezi dramatickými událostmi zmínil Václav Mareš také setkání s americkou obrněnou jednotkou. Sice nevěděli, jaké přesně mají Američané úkoly, ale jednalo se o takzvanou misi Velikhovky, jak se jí říká dnes. Velitelem této mise byl podplukovník Pratt. Úkol jeho jednotky bylo dovést k polnímu maršálovi Schernerovi německého plukovníka generálního štábu Wilhelma Mayera Detringa, aby ústně předal v lázních Velikovky veliteli skupiny armád střed rozkaz Karla Dönitze o bezpodmínečné kapitulaci. To se skutečně podařilo. Odpoledne a večer 8. května 1945 se již tato americká jednotka vracela do Plzně. Nechme ale mluvit očitého svědka, posledního československého ředitele civilního letiště Užhorod Václava Mareše. V poledních hodinách došla další zpráva, že od Horoměřic jede několik německých tanků rovněž na letiště, které však uhnuly směrem na Kněževec. Během dne přistává na letišti bombardovací letadlo Zíbl, které zůstalo státi na startovací ploše a po zjištění, že je letiště námi obsazeno, i hned odlétlo. Po startu namířilo na hlavní letištní budovu a pozorovatel vystřelil sérii kulometných ran po strážných a lidech na letišti a objektů. Nikdo nebyl raněn. V odpoledních hodinách přistává kurýrní letadlo Storch, které rovněž odlétlo směrem na Prahu. Ve startu mu nemohlo být zabráněno, stříleno po něm pouze z pušek. Kolem 10. hodiny zorganizovaná četa prošla blízkým okrajem Šárky u letiště, aby tuto část okolí vyčistila. Účastníci donesli zprávu, že o něch 300 Němců bylo zadrženo bojovým stanovištěm na Perouce a na Veleslavíně rozprášeno. Jakmile se donesla zpráva o obsazení letiště Ruzině, rozhlasem, telefonicky a podobně, dojížděla na letiště vozidla nebo jen spojky na motorových kolech, eventuálně telefonicky, od bojových stanovišť v obvodu Prahy a z Prahy se žádostí o zbraně a střelivo, pohonné hmoty do aut a tak podobně. Střelivo a pohonné hmoty se vydávaly ze zajištěných a svezených zásob na písemný rozkaz velitele letiště a vyhovovalo se ve všech případech. Tímto způsobem byla střelivem a pohonnými látkami během 8. května a i částečně 9. května zásobována hlavně bojová staniště v Dejvicích, na Haunspalce, velitelství František, na Gabrielce a Perouce, škola ve Veleslavíně, stanoviště Vladimír pod Hvězdou, dále u Břevnovského kláštera, Štefánikova kasárna na Smíchově a prostřednictvím jich i bojové stanoviště v Bartolomějské ulici. Dále byly tímto způsobem zásobovány bojové stanoviště Libotská vozovna, Kněževec, Hostivice, Horoměřice a jiné. Zbraně se vydávaly jen v nutných případech. Mnoho zbraní bylo sice z okolí shromážděno, ale tyto byly většinou neupotřebitelné. Chyběly součásti nebo nebylo do nich střelivo, například pro lehká protiletadlová děla. Pro shora uvedená bojová stanoviště se vydalo ponejvíce ručních granátů a pancéřových pěstí. Tento postup při výdeji zbraní, střeliva a podobných hmot byl ohlášen na velitelství letectva a schválen podplukovníkem Štrofem. Během dne 8. května dostavilo se na letiště 6 pilotů a 17 mechaniků od firmy Walter Jinonice, které vyslal jako technickou pomoc podplukovník letectva Kordač. Tento personál byl použit do oddílu technického, kterým během dne dával do pořádku letadla schopná letu a autovozy. Po 23. hodině hlášena z pozorovací věže silná automobilová světla na silnici od Středokluk. Jež to nebylo žádných zpráv, byly pouze dohady, že se může jednat i o německé obrněné vozy nebo tanky. Proto byla učiněna zajišťovací opatření na strážnici a s veškerou posádkou nacházející se na letišti, v případě německého útoku na letiště, stáhnout se do zadního traktu hangáru směrem k Pomologii a Hostivicům. Uvedená vozidla zastavila se na severním okraji letiště na silnici a vyčkávala. Velitel letiště se dvěma důstojníky a velitelem stráže odebral se pak na silnici těmto vozidlům vstříc. Přibližně ve 23 hodin 50 minut došlo k navázání styku
a zjištěno ve vozidlech jedno osobní auto s vysílací stanicí a 6 obrněných aut, vše americké armády. Velitel této skupiny byl americký důstojník mluvící francouzsky. Účel svého poslání neudal. Dohad, zajištění silnice Slaný Praha po dobu, než minou kapitulující kolony německého vojska, odsunující se z Prahy Ruzině na Slánské a Karlovarské silnici. Po půlnoci Američané odjeli do obce Ruzině. Téměř po půlnoci byla slyšet prudká dělostřelba směrem od Slaného, z ní se dalo soudit na přibližování se sovětských vojsk.